Jarda Gábrhelík, Jarek Vojta a další. Takže Michal Šivánek, Rohačce, student, narozen roku 92, dálí výtrnici kaplavání hrtiště a vynaštví, to se nemůže těm dívit, že je to dálí výtrnici, výtrnici TFA, ale to pětkrát závod a třikrát čtvrté místo, to si myslím, že není vůbec špatný, uvidíme, jak se vytáhne tady. Pojď na první. Pojď, pojď. Vydrž, vydrž. Vydrž to a pojď. Běž!